Tak, já vás všechny moc zdravím a vítám na dnešním webináři o studiu a práci v Irsku, tedy o programu Work and Study Ireland. Tak chvilku počkáme, než se nám všichni připojíte, aby jsme mohli začít. Budu ráda, když mi dáte vědět, že nás vidíte a slyšíte. Stačí napsat do chatu OK, jestli vidíte prezentaci, jestli vidíte mě. Super, Terka už píše, že vidí. Ještě někdo vidí? Honza, dobrý. Perfektně, děkuji. Jestli i někdo jiný než Terka a Honza vidí, tak ještě klidně napište, ať vím, že je to OK. Cyril vidí a slyší. Děkuju. Super. Tak to vypadá, že všechno běží. Bezva. Karel taky vidí. Děkuju. OK. Tak ještě dáme popozdílcům maximálně minutu. A vrhneme se na to, protože toho máme spoustu na srdci. Já možná ještě využiju tady toho začátku, aby jsme tady nestáli tiše. Tak bych přivítala moje spolu hosty dnešního vysílání a prvním je Tomáš Wolfil, který má na starosti práci v Irsku. Ahoj, Ahoj, Tome. dobrý den. Mám Ahoj. tady Marušku Malinovskou, vlastně absolventku programu Work and Study Ireland. Ahoj, Maruško. Taky zdravím všechny. A mám tady Filipa, který je aktuálně v programu Work and Study Ireland. Ahoj, Taky Filipe. zdravím všechny. Ahoj, ahoj. Moje jméno je Sabina a já mám na starosti v Čekasu study část. To znamená, celé studium v Irsku jde za mnou, potažmo celé studium zahraničí, které zprostředkováváme. Ale o tom mám ještě řeknu. Tak jo, já myslím, že se do toho můžeme pustit. A já si tady na vás pustím první slide. Tak, co nás čeká? Abyste věděli, jaký je plán tady dnešního vysílání. Takže v první řadě pár slov o mně a o Čekasu. Nechci vás vůbec zatěžovat nějakýma zbytečnostma, ale měli byste vědět, kdo je tato agentura, kdo jsem já, z jaký pozice vlastně vůbec vám tady budu něco říkat. Takže jenom, abyste znali pár věcí o nás. Pak se zeptám na jednoduchou otázku já vás pomocí hlasování, abych věděla, koho tedy dneska máme. Pak vám představím vysokoškolské studium v Irsku jako první, takový nejdůležitější asi bod tady toho programu. Pak vám řeknu, proč se máte vydat do Irska, pokud chcete studovat v Irsku, tou cestou work and study. Pak vám Tomáš poví něco o práci v Irsku. Něco, hodně toho vám doufám poví o tom, jak to funguje, jaké jsou možnosti, jaké jsou pozice, jaký je celý ten proces, jak to funguje, když přijedete potom do Irska a tak dále. Pak dáme prostor Marušce a Filipovi, aby vám oni řekli, jaké jsou ty jejich zkušenosti s tímhletím programem, jaká byla ta jejich cesta. Pak vám řeknu, jakým způsobem vám s tím vším my dokážeme pomoct a kam dál se vydat po té, co shlédnete tenhle ten webinář. A dáme prostor i vašim otázkám. Ty vaše otázky my můžete klidně už psát teďka ideálně do Q&A okénka, které máte asi, vy to máte podle mě dole, my to máme nahoře. A nebo na konci bude i možnost si vlastně zvednout jako ručku, raise hand, a já vám povolím mluvení. Jo? Ale v podstatě to, co se budete ptát v průběhu
Nebudeme úplně v průběhu odpovídat, protože bychom se v tom celém dost ztratili, ale necháme si všechny ty vaše otázky nakonec, kde hromadně zodpovíme. Jo? Tak perfekt. Tak, já si to tady jenom pozavírám a můžeme jít na to. To znamená, čekas, abyste věděli, že jsme se tady jako nevyloupli úplně ze vzduchu, že už jsme tady nějakou dobu. Tak čekas je s váma už 20 let. Je to taková vlastně rodina programů, které jsou nejenom o práci a nejenom o studiu, ale jsou třeba i o work and travel, o plavčících v Americe. Máme programy v Austrálii, Working Holiday, Work and Study, máme programy v Kanadě, máme vlastní letní školu, European Summer School, máme soutěž Best in English na českých a vlastně i evropských školách. Děláme toho velkou spoustu, takže ať už se s náma rozhodnete jet do zahraničí za studiem, za prací nebo třeba i jazykovým kurzem, do zimy nebo k moři, všechno máme, všechno umíme a s velkou spoustou věcí a se vám dokážeme pomoct a dostat vás do zahraničí, abyste si mohli trošku splnit ten svůj sen o tom vycestování, který, jak věřím, máte i vy. Tak, co se týče studia, tak s tím Čekas pomáhá už od roku 2013. První naše destinace byla Dánsko, kam jsme posílali studenty, pak Holandsko, pak se přidala Velká Británie a po Brexitu přišlo Irsko, což je vlastně teďka vaše vůbec nejoblíbenější destinace pro studium v zahraničí. A vlastně ještě částečně děláme i Německo. Takže takovéhle je vlastně naše portfolio, co se týče studia v zahraničí. Já jsem do Čekasu přišla v roce 2014. To vlastně bylo v podstatě ani ne rok po tom, co ten program začal, ale trošku vám chci přiblížit, jaká byla ta moje cesta. Co se možná pobavíte. Tak, já jsem vlastně prvně nastoupila na vysokou školu v Česku v roce 2005, což bylo už léta páně, ale OK. A vypadala jsem nějak takhle. Já to vemu hopem, protože na to nemáme úplně dneska prostor, na tu podrobnější cestu, ale v podstatě vůbec mi to nesedlo, nevěděla jsem moc, co tam dělám. Přešla jsem na Karlovku, tam už to bylo moc lepší a podívala jsem se poprvé do Anglie, kam jsem vyjela v rámci programu Erasmus, ten asi mnozí z vás znáte, abych vlastně zjistila, že přicházím o strašně moc věcí, když studuju doma. Tak jsem se rozhodla po ukončení bakaláře, že si podám přihlášky do Anglie na Masters a taky jsem tam odstátnicovala úspěšně na London School of Economics. Bych potom zjistila, že tohle byl tak silný zážitek, že ho chci předávat dál. A vlastně od toho roku 2014 dělám to, že zprostředkovávám vám, mladým lidem, tu možnost vystudovat v zahraničí, tak jako jsem využila té možnosti i já. Stala jsem se za ty roky expertkou vlastně na Irsko, Holandsko, Dánsko a Velkou Británii, což jsou tedy moje takové hlavní oblasti. A asi myslím, že byste těžko našli České republice někoho, kdo o těchto zemích v rámci studia a procesů a přihlášek a toho univerzitního světa ví tolik, co já. To vám neříkám proto, abych se tady chlubila nebo se na vás nějak vytahovala, ale abyste toho tak využili a ptali se mě na cokoliv, co vás bude v tomto ohledu zajímat. Takže za ty léta jsem měla tu možnost a tu čest pomoct už více jak tisícovce studentů splnit si ten sen o vlastně nástupu na tu vysněnou univerzitu v západní Evropě. Jo. Tak, teďka mě zajímá něco o vás. Já vám pustím hlasování tady dle někde, co najdu. No, myslím, že jsem ho našla. Tak mě zajímá jenom čistě jednoduchá otázka, a to je ten váš aktuální status. Tak jestli byste mi mohli napsat, do koho tady vlastně dneska máme, jestli jste z maturitního ročníku, jestli jste z nižšího, jestli už jste na výšce, jestli třeba pracujete.
aby jsme si udělali nějakou představu. Ještě přemýšlíte? Maturitní ročník, píše Terka. Ano, nemusíte mi to psát do chatu, stačí, že mi to zaznačíte do hlasování. Vidíte to všichni, ten polling? Jo, stačí mi, že mi tam zaznačíte. Mladý pracující. Working professional. Young working professional. Super, tak já myslím, že už jste všichni nám tady zahlasovali. Tak já moc děkuju. Vám ukážu výsledek. To poměrně zajímavé, že asi nejvíc tady máme dneska pracujících. A zároveň taky studentů vysokých škol. Tak to je trošku překvapivý. Trošku jsem čekala, že tady víc bude maturantů letošní, ale vůbec nevadí. Jenom možná jedna poznámka ze mě. Když budu mluvit potom o tom studiu v Irsku, budu primárně mluvit o bakalářském studiu. Pokud má tady z vás někdo zájem o navazující masters třeba, taky to jde, jo, ale možná si to teda řekneme, až já narazím na to studium, tak si to trošku přiblížíme. Cyril je pracující inteligent, tak výborně. Takhle potřebujeme. OK, tak já každopádně jste tady všichni správně, všem z vás rádi pomůžeme. Tak, děkuju a pojďme se podívat na to, proč mladí lidé, ať už inteligentní pracující, či mladí pracující a vůbec všichni, odcházejí studovat do Irska. Protože bych vám ráda přiblížila vlastně takové ty hlavní důvody, proč upřednostňují studium zahraničí třeba. Tak, v Irsku, potažmo, té západní Evropě, jo, můžeme to stáhnout v podstatě na další země, Británii, Holandsko, Dánsko, se klade mnohem větší důraz na kritické myšlení a na soft skills a na uplatnitelnost praxi. Co tím chci říct? Budete mnohem méně se učit z paměti, a mnohem více ty vaše pedagogy bude zajímat to, co si o daném tématu myslíte, jak o tom přemýšlíte, jestli si na to dokážete udělat vlastní názor a ten obhájit. O tom je to critical thinking, to kritické myšlení. Mnohem více taky budete dělat ve skupinkách, méně tam je té individuální práce, mnohem víc se budete zapojovat hromadně. Budete hodně dělat prezentacích nebo prezentace ve skupinách, budete se vlastně učit těm soft skills, těm měkkým dovednostem, jako jsou právě ta práce v týmu, komunikace, prezentační dovednosti, schopnost přijít s nějakým novým nápadem a obhájit si ho a tak dále. To jsou všechno přenositelné potom dovednosti, které pak využijete, ať už budete pracovat v jakékoliv oblasti a taky vlastně ve svém osobním životě. Potom ta uplatnitelnost praxe, to je o tom, že spousta těch oborů má vlastně tu praxi zahrnutou v rámci toho studia a nepustí vás jen tak ven bez toho, aniž byste pochopili, o čem ten potom obor je v reálu, v tom reálném světě. A taky je to o tom, že vlastně to hodnocení těch univerzit často i závisí na tom, jak rychle třeba ti absolventi těch univerzit se zorientují a uplatní na trhu práce. Takže proto oni dávají velký důraz na to, aby vás připravili skutečně na ten reálný svět. Mnohem víc, než prostě je to běžné tady. Dalším důležitým bodem je přístup učitelů. To je takové hořkosladké, protože často vlastně se mi děje, že studenti, co odjedou do zahraničí, tak jako mezi první ty feedbacky patří, že ježiš, tady jsou na mě všichni tak milí a ti profesoři, oni jsou tak hodní a pořád se mi snaží pomoct a to je přesně ono. Vlastně v tom zahraničí je váš úspěch akademický, to znamená, jak se vám daří v tom studiu, je vizitkou toho učitele. Takže pokud vám se nedaří, tak asi ten učitel dělá něco špatně a měl by něco změnit. Není to jako tady, kde vlastně největší frajer je ten profesor, který vás vyhodí od zkoušky. Jo? Takže naopak, tam prostě je to úplně jiný přístup a strašně hezky se potom v tom studuje, když víte, že se vždycky máte na koho obrátit, že není problém se na cokoliv zeptat.
že když vám to nejde, tak se na vás nikdo zlobit nebude, naopak vám prostě nabídne tu pomocnou ruku. Takže to je taky velký rozdíl, jo? A to low power distance, to je vlastně to, že vy a ten učitel jste prostě na stejné úrovni, že jste na stejné lodi, že to není vážený doktor, docent, kandidát věd, který je prostě někde nad vámi a vy jste nějaký otravný hmyz, jako tomu prostě bývá na těch anonymních vysokých školách velkých, prostě u nás, bohužel. Samozřejmě nechci házet vůbec všichni do jednoho pytle, ale já jsem si prošla dvěma univerzitami v Česku a prostě ty feedbacky sbírám už těch 11 let a vím, že prostě moc mnoho se nemění, bohužel. Dál, to je takový ten fancy bod, proč se studentům líbí zahraničí, je vlastně, jsou ty facilities, to je to vybavení, to ty služby těch univerzit, kdy v rámci prostě univerzity máte přístupy do fitka, máte tam prostě accommodation office, máte tam career office, kde s váma sdílejí to, jak si úspěšně najít práci, dělají s váma pohovory na nečisto, máte tam academic office, kde vám dělají workshopy na to, jak psát eseje a tak dále, jak správně zdrojovat třeba jaké práce. Máte tam pobočky bank, máte tam prostě sítě kaváren, máte tam obchody, je to prostě úplně jiný svět, než trošku, jakoby, co známe tady odsaď. Samozřejmě se to týká hlavně těch velkých univerzit s těmi velkými kampusy, ale těch je tam, na ty vlastně většinou míříte jako primárně, takže toto prostředí a ta kvalita těch služeb vlastně, které dost to studium v zahraničí odlišují potom od toho, co vlastně můžeme zažít tady. Další můj bod je study abroad na druhou. A co tím chci říct je, že vy vlastně, když půjdete studovat do zahraničí, tak to neznamená, že vlastně vy celou dobu strávíte tam té dané zemi, ale vy stejně jako byste měli tu možnost i tady vyjet na nějaký ten Erasmus, na nějakou tu studijní stáž výměnou do zahraničí na nějakou partnerskou školu, tak i z té zahraniční univerzity samozřejmě máte možnost vyjet někam dál na study abroad. Takže vy nebudete studovat jenom jednou v tom zahraničí, ale klidně dvakrát nebo i víckrát. A zase prostě poznáte další zemi, další kulturu, další přízvuky v angličtině a podobně. Takže to je další velká výhoda. A v neposlední řadě samozřejmě obrovská výhoda na trhu práce. Vy jakožto absolvent zahraniční univerzity, na to se mě hodně jako ptáte, jak vlastně to studium vnímané tady. Když přijedete zpátky, tak každý uvědomělý zaměstnavatel moc dobře ví, že když mu na dveře zaklepe absolvent zahraniční univerzity, který žil prostě dlouhodobě v zahraničí a není to jenom někdo, kdo tam byl prostě jeden semestr na Erasmu na party, tak je to člověk, který má prostě skvělou angličtinu, je sebevědomý, je zdravě sebevědomý, pozitivní, ví, co chce, zná svou cenu, dokáže si obhájit. A nemusí ho ten zaměstnavatel potom učit právě těm všem soft skills, na který by ho jinak musel prostě posílat na drahé kurzy, protože ten člověk je všechny má, ví, jak prostě pracovat s ostatními v týmu, ví, jak prezentovat, ví, jak smysluplně komunikovat a samozřejmě jako tu vaši cenu na tom trhu práce to výrazně zvyšuje. Ale není to jenom o tom. Já musím říct, že a spousta nebo z absolventů zahraničních univerzit se často rekrutují podnikatelé, prostě zakladatelé startupů, jo, lidi, co jsou na volné noze. Protože vás to studium zahraničí jako hrozně vyškolí, jo. Já tady půjčuju quote od Roberta Kiyosakiho, který říká, že often in the real world it's not the smart that get ahead, but the bold. Znamená, ne ti chytří vyhrávají v podstatě, ale ti odvážní. A já myslím, že když vy vykročíte už jednou, jo, z té své komfortní zóny a prostě dostanete se do toho zahraničí, kde budete muset se spolehnout sami na sebe, čelit výzvám, do který jste doteďka neznali, protože to prostě bude jiný svět, jiný zvyky, jiný přístup lidí, budete muset vycházet s lidma z úplně jiných kultur, který vidějí ten svět úplně jinak. Nebude prostě všechno růžový. Tak už málo, co vás potom jako zastaví, jo? Tím nechci říct, že by to byl nějaký očistec, který vás čeká v tom zahraničí, ale hrozně moc vám to dá, hrozně moc vyrostete. Ten svět se
vám najednou prostě zobrazí úplně jinak před těma očima a vy sami v sobě najdete něco, co jste možná dosud jako nenašli, nevěděli, že to v sobě máte a pak jste ready na prostě jakýkoliv výzvy, jo. Ať už to prostě bude něco pracovního, soukromého, cokoliv, tak si myslím, že v tomto ohledu je to studium zahraničí není zdaleka o tom titulu jenom. Jo? Je to super, že budete mít skvělý diplom z skvělé univerzity, ale je to taky o tom, co prostě se na to váže a co vy si zažijete a kým se stanete za tu dobu. Jo? A to je vlastně celý ten package je potom to, co vás prostě postaví úplně jako oddělí od toho zbytku těch lidí, co nikdy nevyjeli a prostě znají jenom to, co je tady. Tak, teď už nějaké konkrétní, aby jsme nehovořili jenom tak obrazně, tak nějaké konkrétní informace o tom, jakým způsobem to funguje v tom Irsku, co všechno, jaké jsou ty výhody a třeba i podmínky pro to přijetí, financování a tak, takové už praktické věci. Jo? Tak, bakalářské studium v Irsku bude trvat 3 nebo 4 roky v závislosti na tom, jaký program budete studovat. Nejčastěji jsou to ty 4 roky, ale může se stát, že to budou pouze 3. Spíš počítejte s těma 4. Pokud teda je tady někdo, možná se rovnou zeptám, jestli mi napíšete do chatu, kdo se zajímá o masters, navazující masters v Irsku. Tak mi to napište. A já vám taky přiblížím tady ty možnosti. Ano, píše Veronika, super. Tak v tom případě Barča uvažuje, Terska uvažuje. OK, tak v tom případě to zahrnu. Já se omlouvám, že to teda mám v těch slajdech, tak si budete dělat poznámky, hold. Magisterský studium v Irsku trvá 1 rok většinou, což je dobrá zpráva. Maximálně rok a půl, jo, někdy. Ale většinou je to jenom ten 1 rok. Teďka. Dneska vlastně Irsko už je jediná anglicky mluvící země v EU, takže tam, proto i tam vlastně směřuje vás nejvíc. A je tam opravdu nejširší výběr těch oborů v té Evropě, nebo v EU, samozřejmě do Evropy počítáme pořád ještě Británii, tak tam je toho nejvíc, ale na rozdíl od Británie je to Irsko prostě dostupné v podstatě všem. Cenově, o tom si ještě budeme říkat, tak je skvělý, že tam můžete studovat naprosto cokoliv, protože všechno je v angličtině. Irštinu opravdu nepotřebujete k tomu, abyste mohli studovat Irsku, leda byste vyloženě jako chtěli studovat ten jazyk, tu irštinu samotnou, nebo nějaký obor, který se toho jako týká, ale jinak fakt si vystačíte s tou angličtinou. Co nejčastěji jezdíte studovat do Irska? Musím říct, že velmi populárně psychologie, protože na tu máte v podstatě problém v uvozovkách se dostat tady, protože těch míst je málo, takže často míříte do zahraničí za psychologií. V poslední době hodně jezdíte studovat umělecké obory, různé design obory. Jezdíte studovat klasicky business a marketing, tam je toho spousta. I na humanitní, sociální vědy, co ještě vnímám, zajímá vás hodně computer science nebo třeba game development, nutrition and health, různá sport studies, tak to všechno najdete v Irsku a je to prostě dostupné a není těžké se dostat. Vy si můžete do Irska podat až 20 přihlášek za jednotný poplatek 60 euro. Jo? Takže jedno, jestli si podáte jednu anebo 20, budete platit těch 60 euro. Co je skvělé, a teď se bavíme o bakalářích, jo? I těch 20 přihlášek za těch 60 euro míním bakaláře, já se pak dostanu k masterům, nebo pardon, to je můj slang, míním tím teďka bakalářské studium a pak se dostanu k tomu magisterskému. Takže pro přijetí do Irska není potřeba dělat žádné přijímačky, pokud jdete na bakalářské studium. Výhodou je, že celé to přijetí vlastně je odvislé od vaší maturity. Čím lepší maturitu budete mít, to znamená, čím lepší známky maturity, tím větší spektrum oborů se vám otvírá a tím třeba i na prestižnější školy pak můžete jít. Ale i s průměrným vysvědčením se
na krásně dostanete. Jo, není to o tom, že byste museli mít sami jedničky. To určitě nemusíte. Výjimky samozřejmě jsou, když byste chtěli na medicínu, tak tam jsou přijímačky, ale tam už letos to nejde, tam byl deadline dřív. A taky, když byste chtěli na nějaký umělecký obor, kde je potřeba portfolio, tak samozřejmě to portfolio se tam musí dokládat. Někdy je i součástí třeba motivační dopis, ale to se fakt týká herectví nebo nějakých music oborů. Jo? A jinak v ostatních případech fakt je to o té maturitě. Co se týče angličtiny, na doložení vašeho levelu angličtiny, tak u 90% škol stačí, když odmaturujete z té angličtiny na jedničku nebo na dvojku a už nemusíte dokládat ani žádný certifikát, což je velká výhoda. Pokud teda zrovna ta vaše vybraná škola bude chtít certifikát, tak ani to není problém, nemusíte ho mít teď, stačí doložit v létě. A všechny ty školy irsky uznávají Duolingo English Test, který si uděláte online, stojí $59, takže prostě nějakých 1300 korun a nemusíte skládat žádný prostě CAEčka nebo IELTS nebo TOEFL drahý. Jo, takže v tomhle tom je taky velká výhoda. Asi ta nej, pardon, já jsem trošku nachlazená, tak se omlouvám. Asi největší výhoda je to školné zdarma, jo, v Irsku, které zdarma, ještě upřesním, zdarma je, pokud vlastně jste v domácnosti, žijete v domácnosti, kde ten příjem je maximálně cca 1,4 milionu korun hrubého ročně. Jo, pokud se vejdete do tohohle příjmu, respektive vaši rodiče se tam vejdou, tak vůbec nic neplatíte. Pokud byste přesahovali, tak budete platit maximálně 3000 euro. Buď 1500, nebo 2,5, anebo 3, ale víc ne. Jo? A teďka se ještě teda dostanu k masterům. Pokud jde o magisterské studium, tak tam, když to vezmu po pořadě, tak se dá přihlásit. No, taky na kolik škol chcete, akorát, že za každou přihlášku budete platit přibližně 50 euro. Co jsem tam pak měla, přijímačky, tak bude se hodnotit vlastně vaše dosavadní bakalářské studium a ten průměr, který jste měli za celé to studium. Není to o státnicích vůbec, ale o celkovém tom průměru. Většinou je potřeba určitá nějaká návaznost, to znamená, nemůžu úplně skočit z toho, že jsem teďka studovala prostě, já nevím, marketing, tak nemůžu pak začít studovat na masteru logicky biologii, ale nějaká určitá návaznost tam bude, ačkoliv nejsou na to takový psy, jako třeba v Holandsku nebo v Dánsku, takže trošku tam odklon být může. A co se týče ještě toho přijetí, tak samozřejmě motivace, nějaké reference, ale primárně je to teda o tom, abyste měli jako slušný průměr, aspoň kolem dvojky za celé to studium a dobrou motivaci a tu, aspoň trošku tu návaznost. Jo? Co jsem tam ještě měla, angličtinu musíte dokládat certifikátem, ale stačí právě to Duolingo, jak jsem říkala. A školné u magisterského studia je už zpoplatněno, tam už není možnost to mít zdarma. Nicméně nejčastější rozsah školného 6 000 až 10 000 euro za ten rok studia. Tím, že pokud ten příjem domácnosti taky splníte, ten limit, tak se vám to školné sníží až o 4 000 korun. Ne, euro. A jo, takže třeba místo 10 budete platit 6, místo 6 budete platit jenom 2 000 euro za to školné. Takže to je k magisterskému studiu. Já se teda omlouvám, že jsem to tam nedala, že jsem to špatně odhadla, vaši účast. Tak. U závěrku přihlášek do Irska na bakaláře máme 1. května, pak už to nejde, takže musíte to stihnout do toho 1. května ty přihlášky podat. V případě magisterského studia je to většinou klouzavé, to znamená do rolling admissions, dokud prostě jsou místa. Takže ideální čas podat je v průběhu jara. OK. Možná, když bych se vrátila k těm bakalářům, tak je to takové všechno jako hrozně easy, že jo? Prostě maturita stačí, nějaká jako lepší nebo průměrná, angličtinu nemusím mít certifikát, je to zadarmo, tak to je trošku too good to be true, že?
Já se přiznám, že ano, že jsem to tak záměrně udělala, abych vám ukázala, že jako cokoliv v životě nic není prostě jenom růžový. Jo? I studium v Irsku má své stinné stránky, nebo takové ty méně pozitivní, a já, protože prostě v Čekasu jsme féroví, tak já vám určitě je teďka řeknu, abyste prostě o nich věděli. Rozhodnutí k přijetí na bakalářské studium dostáváte až v druhé polovině srpna. Dřív ne. Dřív nevíte, co s váma bude. A musíte prostě počkat takhle dlouho. A skutečně až do poslední chvíle moc jako se nemůžete spolehnout na to, kam půjdete, do jakého města, na jaký obor, na jakou univerzitu. Takže toto přesné datum oni budou zveřejňovat pak nejpozději v červnu, ale zatím v poslední době to bylo buď začátek září, anebo loni teda to zveřejnění výsledků bylo 30. srpna. Tak uvidíme, to bude letos. U magistrů tam víte zhruba do 2 měsíců, zde jste přijet. Ale co se týká všech, ať už jdete na bakaláře nebo na mástra, tamní univerzity nemají dostatek míst na kolejích. Některé vůbec ani ty koleje nemají. Je to prostě smutná realita. Co potom je ten důsledek, je, že vlastně o ty koleje se dá žádat tím způsobem, že se zařazujete do slosování a potom je to otázka loterie. Zda vás vyberou. A zda se na vás usmíje štěstí a vám přidělí tu kolej. Takže vy často vlastně víte už třeba před létem nebo v průběhu léta, že jste vyhráli bydlení na nějaké univerzitě, ale vlastně až do srpna čekáte, jestli vás tam vůbec vezmou, jo. Takže je to takové prostě v tomhle ohledu velmi komplikované a musí si to řešit jako skutečně hodně strategicky potom. Další věc, co se týče bydlení, je to, že vlastně v celém Irsku už je několik let silná housing crisis, stejně jako je třeba v Holandsku. A je to z několika důvodů. COVID, který prostě pozastavil nějaký jako development a vůbec tu infrastrukturu, rozvoj prostě v tom Irsku. Pak Brexit, který způsobil, že všichni ti studenti, kteří by jinak šli do Británie, se dneska zajímají o Irsko nebo o Holandsko. A v podstatě i třeba ukrajinská krize na to měla vliv, jo, příliv uprchlíků. To znamená, co to znamená? To znamená, že ceny v bydlení v Irsku rostou prostě každý rok strmě nahoru. A ty byty nejsou tím pádem, jsou drahé a samotní jako i Irové nemají moc jako na výběr. Takže shánět ubytování v Irsku je disciplína velmi náročná, je to fakt kapitola sama pro sebe. A my se samozřejmě tomu ubytování jako hodně věnujeme s klienty. Snažíme se to vždycky podchytit zavčasu. Vlastně už teď jsme posílali klientům na studiu, co máme na studijním programu, tak jako první informace k tomu ubytování, že už teď se musí v podstatě začínat s tím přístupem k tomu správným. Takže to je další věc. No a ta poslední za mě informace, ne příliš pozitivní, je, že prostě Irsko není levná země a pokud bychom se bavili o nějakých průměrných životních nákladech, tak se budeme bavit o jako tisícovce euro na měsíc a to je fakt průměr. Jo? To znamená, můžeme bydlet za 500 někde v nějakém malinkém městě a k tomu teda jíst a žít za pár set dalších euro, tak to bude, dejme tomu, kolem 750, že se vejdu. A nebo prostě budu bydlet v Dublinu a hold budu platit jako minimálně kolem 800 měsíčně, jenom vlastně za to bydlení, často i 1000 a víc a prostě ještě z něčeho musím jako jíst, jo. Takže to je ta, dejme tomu, druhá stránka toho bydlení v Irsku. Nebo bydlení, pardon, studia v Irsku. Tak. Takže co s tím? No, jak asi tušíte, tak vlastně odpovědí na tady tu výzvu je ten program Work and Study Ireland. Jo. Jakým způsobem teda to funguje? Ten Work and Study Ireland je to vaše hladké přistání v tom Irsku. To znamená, nemusíte se potýkat s těmi problémy, se kterými se potom potýkají ti, kteří do toho Irska chtějí přijít až čistě na to studium. Protože odjíždíte do Irska, potažmo do Dublinu, už v létě.
Máte předem zajištěný od nás bydlení, máte zajištěnou práci na místě, respektive na místě vám tu práci zprostředkováváme, to všechno vám řeknou kolegové. Zajišťujeme vám i pracovní číslo, abyste mohli v Irsku pracovat. V klidu se aklimatizujete na Iry, na irský prostředí, na ten jazyk, navnímáte si to. Budete mít tu finanční stabilitu, protože budete mít už ten full-time job, už si začnete vydělávat, nebude pro vás problém pokrýt si ty vysoké náklady za to bydlení a ještě vám prostě zbyde, samozřejmě. A budete mít potom výrazně jednodušší ten přechod na to vysokoškolský studium pak od září. Jo, ať už budete zůstávat v Dublinu nebo budete přecházet do jiného města, už prostě budete v té zemi, už to pro vás bude stokrát jednodušší, než když byste se tam vydávali z Čech. No a tady moje vyprávění zatím končí, protože v tuhle chvíli já bych ráda předala slovo Tomovi, aby vlastně vám řekl o tom, co následuje, když si projevíte zájem o tu práci v Irsku a jakým způsobem on a potom Maruška vás s tím provedou. Tak Tome, Já jsem tady, teď akorát mi jsi nejde tam? zapnout Ano. video, bohužel. Nejde ti zapnout video. Nevím proč, teď mě to tady začalo vypejkat. Tak já Je ještě to po mně zkusím. Ask to, odhlášení. jak je vyloženě teďka žádám o to, aby si zapnul video. Tady mám ask to Jasně, start no. video. Jestli tím nějakým způsobem pomůže. Nepomůže, ale abych to nezdržoval, tak já asi prostě budu mluvit, vidět mě nemusíte. Dobře, tak já pak ukážu tvoji Už fotku, jste že mě, jo? přesně tak, už jste mě viděli na začátku tady toho webináře. Já se představím, jmenuji se Tomáš Welfl, taky pracuji pro CzechCast, funguji jako koordinátor programu práce v Irsku. Něco už tady stran toho pracovního programu zaznělo od Sapči. Já bych se pokusil o nějaký obecný shrnutí představení toho programu, alespoň rámcově, protože, a to je důležité říci, vy můžete do Irska jet pracovat bez ohledu na to, jestli tam chcete studovat nebo ne. Určitě to můžete teda vnímat klidně jako jakousi samostatnou možnost, proč se do Irska vydat, proč zažít něco nového, proč nabrat prostě nějaké další zkušenosti, proč se zkusit postavit v cizí zemi na vlastní nohy. Irsko, respektive ten program práce v Irsku, je jakýmsi přímým nástupcem programu práce v Londýně. Ten fungoval přes CzechCast mnoho let. Poslali jsme do Anglie, do Londýna, myslím si, řadu velice spokojených lidí na závěr, ale jak už třeba zmínila Sapča, i v poli prostě pracovních příležitostí ten Brexit situaci v Anglii významně zkomplikoval. Všechno se to točí okolo povinnosti získat pracovní vízum, který je samozřejmě momentálně problém obdržet. Na běžný pozice v gastru a ve službách vám ambasáda to vízum nedá. To znamená, a je to tak složitý, že my jsme se na tu situaci v rámci CzechCastu před lety rozhodli zareagovat. A to takovým způsobem, že jsme vytvořili program práce v Irsku. Protože Irsko, a to samozřejmě víte, setrvalo v Evropské unii a není tam vlastně problém za prací v rámci Evropské unie vycestovat. Programu práce v Irsku se můžete zúčastnit na základě relativně jednoduchých podmínek. Musí vám být 18 let, musíte mít občanství některé ze zemí Evropské unie, na tom je vlastně celý ten koncept založený, a musíte mít komunikativní angličtinu. Samozřejmě nepočítám chuť zkusit vycestovat za prací, zdokonalit si angličtinu, vydělat si nějaký peníze a tak dále. Jestli jste už, když to vezmu ještě trošku obecně, koukali někdy do pracovních programů CzechCastu, tak jste si určitě všimli, že jsou tam takové dvě základní skupiny. Určitě by se to dalo rozdělit na programy sezónní a programy celoroční. Je mezi nima docela velký rozdíl, protože ty sezónní programy, jak už ten název napovídá, mluvím třeba o Řecku, Španělsku nebo Kypru, jsou nějakým způsobem úzce spjatý s létem, s turistickou sezónou v dané zemi. Tedy dá se říci, že ty pozice na začátku léta vzniknou a ke konci léta zanikají. Kdežto Irsko je zástupce programu celoročních, což v praxi znamená, že z našeho pohledu je organizace toho programu možná kdykoliv. To znamená, až tak nezáleží na tom, v jaké fázi roku zrovna jsme. V Irsku se totiž primárně nejedná o sezónní joby nebo brigádní posty.
V tom Irsku je to úplně přesně naopak. A do jisté míry si myslím, že v tom tkví ta unikátnost toho programu. V Irsku totiž uzavíráte klasickou pracovní smlouvu. A to dokonce napřímo s tím zaměstnavatelem. Dá se teda říci, že se jedná o úplně klasický pracovní poměr. Nejsou tam prostředníci, nejsou tam srážky ze mzdy. Vlastně tam není nic, co by vás na místě jakkoliv znevýhodňovalo. Když bych to ještě více zobecnil, neposíláme vás do Irska v pozici agenturních zaměstnanců, což je ohromná věc. Nikdo vám nediktuje, co můžete a nemůžete. Jste tam, dá se říci, ve stejné pozici jako Ir, který může u stejného zaměstnavatele pracovat s vámi. Nejsou tam vyloučené věci jako kariérní postup, změna zaměstnavatele, změna lokality. Všechno je to čistě na vašem uvážení. Je třeba teda zdůraznit, že tady z těch důvodů je tam jakási v vozovkách tendence ze strany těch zaměstnavatelů nenabízet tyto pracovní smlouvy na dobu kratší než 4 měsíce. Jim se to jednoduše nevyplatí. Na druhou stranu horní ohraničení v rámci časové osy ten program nemá, protože, když se k tomu vrátím, pokud máte občanství Evropské unie, respektive některé ze zemí Evropské unie, vy nepotřebujete vízum, nepotřebujete pracovní povolení, nepotřebujete povolení k pobytu, nepotřebujete nic podobného, to znamená v teoretické rovině, tam můžete klidně zůstat, prostě neexistuje síla, která by vás z té země vyháněla, což je prýma vědět, protože je to možnost, jak třeba začít prostě život jinde než v České republice. My tam máme v podstatě od vzniku toho programu před několika lety spoustu spokojených lidí, kteří právě třeba z toho úplně původního jobu, na který se dostali přes nás, se dokázali vypracovat a dnes jsou tam na manažerských pozicích v restauracích a myslím si, že vůbec neuvažují nad tím, že by se do Čech vraceli minimálně prostě v nějakém krátkodobém horizontu. Tím se dostáváme tak trošku vlastně k oblasti, ve které my tam operujeme v uvozovkách, a to je gastro a služby. Respektive tímhle směrem se víceméně ubírá nabídka těch pracovních pozic, které tam máme. Kdybych to měl zkonkretizovat, mluvím tu o hotelích, hotelových rezortech, restauracích, barech, nárazově třeba i hospodách, ale určitě i obchodech s potravinama, což je v podstatě jeden z našich vážených zaměstnavatelů, určitě musím říci, je to na západě Irska, v rámci pobřeží provozuje síť obchodů Spar, ne tedy těch hypermarketů, jak si asi pamatujete třeba odsud z Čech, ale jedná se o takový malometrážní rodinný prodejny pod logem Sparu. Určitě je znáte, pokud jste navštívili západní Evropu, kde tady ty obchůdky běžně jsou. A z těch dalších pozic, které prostě jsou v té nabídce běžný, se jedná o číšníky, servírky, kuchaře, pomocné kuchaře, barmany, pokojské a třeba v rámci těch obchodů s potravinama obsluha na kase, obsluha na delisekci, doplňování zboží do regálu a podobně. Jo. Jak už Sabča zmínila, do jistý míry se vlastně váš blahobyt v Irsku nebo jako v podstatě jakási finanční nezávislost nebo nezatíženost odvíjí od toho, v jaký lokalitě vy tam jste, v jaký tam fungujete, protože to Irsko není jenom Dublin, my se tam snažíme nabízet práci v jiných lokalitách, ale určitě to hlavní rozdělení je Dublin a irský venkov z pohledu toho programu práce v Irsku. Ten Dublin má samozřejmě svoje výhody, je to hlavní město, je to velkoměsto, je tam hodně zaměstnavatelů, to znamená, nese to sebou pestrou nabídku pracovních pozic, ale na druhou stranu ten Dublin má i stinnou stránku a teď už vlastně budu opakovat to, co říkala Sabča, a je to jakási dostupnost a cena bydlení. To bydlení v Irsku je velký téma, v některých fázích roku je třeba konkrétně stran toho Dublinu doslova válka o volný postele, což se samozřejmě na tom trhu dlouhodobě projevuje tím jediným možným způsobem a to je neustálý růst nájmu. Maruška a Filip, který jsou tady přítomní na tom webináři a budou mluvit po mně, vám jistě potvrdí, že bydlet v Dublinu je nákladný, může to být 800 euro, může to být 1000 euro na osobu na měsíc na sdíleném pokoji, což není málo peněz. Aby vás to ale nevyděsilo. Když se tam necháte zaměstnat, vyděláváte mzdu, která k vám chodí napřímo od zaměstnavatele, nejsou tam prostředníci, nejsou tam třetí strany, nejsou tam žádný srážky ze mzdy. Irská daňová legislativa není ani zdaleka ta nejpřísnější v rámci Evropské unie. Chci tím říci, že když tam budete pracovat, tak si bydlet v Dublinu určitě dovolit můžete. Nějaký ekonomický a matematický smysl to určitě dává. Na druhou stranu je tady vždycky otázka, a teď opravdu nemluvím o tom, že tam studujete, teď mluvím o tom, že byste tam byli ryze za prací. Jestli tolik peněz za bydlení platit chcete, to znamená, kdo by v podstatě nechtěl
tolik peněz topit, v uvozovkách lidově řečeno, v bydlení, může se místo po Dublinu pohlídnout po irském venkově. A on to nemusí být venkov v pravém slova smyslu, oni to můžou být menší města, ale opravdu to můžou být vesnice a opravdu třeba můžete pracovat v místě, kde jedinou věc, kterou vidíte z okna, je pole s krávama. Ale to je v podstatě na zvážení, to je prostě na diskuzi, to je o tom, jestli třeba chcete spíš našetřit nějaký peníze, jestli vůbec chcete stát po práci uprostřed rušního velkoměsta a tak dále. Každopádně, co se toho venkovu týče, tak tam ta situace s tím bydlením tak dramatická není, i když je to taky samozřejmě téma, ale rozhodně tam takový nedostatek ubytovacích kapacit a volných postelí není, jako v Dublinu. Určitě se tam bydlí i levněji. Maruška mě pak možná opraví, může to být okolo třeba nějakých 80, spíše 100 euro na osobu za měsíc, což je prostě rozdíl v těch měsíčních součtech oproti Dublinu. A dokonce, a to se třeba poslední dobou ukazuje být i velkou výhodou, někteří ti mimo dublinští zaměstnavatelé disponují bydlením vlastním. Takže vás čistě technicky ubytují u sebe, vy rázem pracujete i bydlíte u stejného subjektu a nájem pak může být strháván zpětně z výplaty, což se může významně projevit na obnosu financí, který tomu vycestování, respektive k účasti v tom pracovním programu vy potřebujete, protože jakmile v podstatě nemusíte mít měsíční nájem v kapse dopředu, i hned po příletu, jako třeba v Dublinu, kde se ty nájmy platí dopředu, tak rázem prostě při vstupu do toho programu ušetříte spoustu peněz. Jo. Ještě z pohledu toho Dublinu, tam ten měsíční nájem, o kterým tady mluvíme, říkal to i Sabča, 800 tisíc euro, musíte mít opravdu našetření z Čech, to musíte mít v kapse, mnohdy se nejedná pouze o ten nájem, musíte mít třeba i depozit, což opravdu může činit docela značný rozdíl mezi tím, jestli do Irska za prací cestujete v rámci Dublinu nebo na irský venkov. Tak teď bych asi zmínil, co my jsme vlastně jako Čekas pro vás schopni v rámci tady toho programu udělat. Já jsem několikrát zmínil, že vy tam nejste v pozici agenturních zaměstnanců, to znamená, jakou ten Čekas hraje roli. My jsme schopni vám v Irsku najít práci, my jsme schopni vám tam najít bydlení, my máme v Irsku tým lidí, kteří vám po příletu pomohou se vším, čekají na letišti, vyřídí s váma irský pracovní číslo, otevření bankovního účtu, domoví pohovory se zaměstnavatelema a tak dál, dohlédnou na podpis té pracovní smlouvy, se vším vám pomohou, ale nadále vy jste tam vlastně ve svém rozhodování zcela svobodní. Nejste svázáni žádnou nevýhodnou smlouvou agenturní, jak to prostě bývá u jiných subjektů na československém trhu a my je známe velice dobře, obvyklí. Máme tam například kolegyni Marušku, kterou dneska určitě uslyšíte, ona bude mluvit po mně, která v podstatě funguje jako, dá se říci, takový prostředník mezi vámi, uchazeči o tu práci, a mezi třeba těmi konkrétními zaměstnavateli v Irsku. To znamená, Maruška je na ty zaměstnavatele napojená, zná jejich potřeby, zná jejich představy, má nabídku pracovní, nebo zná nabídku pracovních pozic, lokalit, ale i ubytování a tak podobně. To znamená, ten obvyklý postup vlastně tím programem z vašeho pohledu vypadá tak, že po jakýmsi úvodním kontaktu se mnou, to znamená, do toho programu se registrujete, já si s vámi zavolám, zjistíme v podstatě, co byste od toho očekávali, jaký máte časové možnosti, tak se následně spojíte i nezávazně s Maruškou a tam už, a zdůrazňuju a opakuju nezávazně, ale už mnohem konkrétněji, proberete třeba aktuální nabídku pracovních pozic, když to zkrátím, tím prostě reálných možností, které by v tom Irsku vás byly. Tady se dostávám k tomu, že když byste o tomto uvažovali, opravdu, když byste uvažovali nad tím vycestovat za prací do Irska, ať už kdykoliv, tak neváhejte si přes web Czechasu udělat do toho programu nezávaznou registraci. Díky tomu mě se objevíte v systému, budu vás mít na očích, budu mít možnost čas od času vám nadistribuovat nějaký materiály k tomu programu, nějaký aktuality, nějaký prostě sezónní nabídky pracovních pozic a tak dále. Můžete být prostě v obraze a v momentě, kdy se rozhodnete do toho Irska vycestovat, už to může jít opravdu ráz na ráz a to třeba opravdu díky tomu, že nemusíte žádat o žádná povolení tam vycestovat, prostě domluvíte se s Maruškou, vyberete si pozici, koupíte si letenku a odlítáte. Nicméně, většina z vás tady se určitě zajímá o jistý možnosti kombinace práce a právě toho Sapču změněného studia v Irsku a Maruška s Filipem, kteří vlastně mě teď budou
tady v prezentaci následovat, jsou přesně ti lidé, kteří k tomu mají co říci. Oni odcestovali do Irska studovat, při studiu pracují a v podstatě se dá říct, a je to úžasný, že dokáží být v Irsku finančně nezávislí, vydělat si na sebe, na svůj život a na svoje studium tam. To znamená, já bych jim teď rád předal slovo, aby vám vlastně tu možnost kombinace práce a studia představili ze svého pohledu, to znamená z pohledu lidí, kteří opravdu s tím mají naprosto reálnou zkušenost. Takže předávám slovo, děkuji vám za pozornost. Omlouvám se, že jste viděli pouze moji fotografii, já se to tady pokusím ještě napravit do konce webináře. Děkuji. Tome, díky moc. Tak poprosíme Marušku. Tak jo, tak já si to tady ještě zapnu, abyste to mě všichni viděli. Tak, super. Tak, takhle je to vidět všechno v pořádku? Super, super. Tak jo, tak ještě jednou, já jsem tedy Maruška Malinovská a jsem tady, abych vám něco pověděla o svojí zkušenosti právě s Work and Study programem od Czechasu. A něco tady možná na úvod, vlastně nějaká ta první myšlenka, že bych mohla začít studovat v Irsku, přišla už někdy před začátkem postmaturitního ročníku, ale pak nějak víc jsem to začala řešit až na začátku vlastně toho příštího roku. A v podstatě jsem už od začátku měla poměrně jasno, kam chci jít, nebo jaký obor mě zajímá. Nakonec jsem si ale tedy přihlášky s pomocí Sabiny na její radu podávala i na nějaké záchranné univerzity, protože ta moje vysněná tak byla tady Trinity College Dublin, což pověstí její, jakou to má tady v Irsku, bych to přirovnala ke Karlovce u nás v Čechách. Je to tady jedna z těch nejstarších univerzit a má vlastně hodně širokou nabídku oborů. Takže pak jsem si ještě podávala přihlášky jinam, kde by náhodou tahle nevyšla. A pak tedy, když jsem slyšela, jak to tam vypadá s ubytováním, tak bylo hnedka jasné, že tam chci přiletět o něco dřív a už tam třeba začít pracovat právě kvůli té nějaké finanční stabilitě. Takže nakonec jsem tedy po maturitě v červenci před začátkem školního roku vyrazila do Irska a tam jsem tady od Čekasu už měla zajištěné ubytování, takže tam se mi dost ulevilo, tam s tím nebyl žádný problém. A nebo to první bydlení, co jsem tady zažila, byl tedy sdílený byt. Co bylo úplně perfektní, byla lokalita, bylo to úplně v centru města. Během 10 minut jsem tam zvládla dojít na nějakou úplně tu hlavní turistickou ulici. Během 20 minut pěšky jsem to měla na univerzitu, takže to bylo naprosto perfektní. A měla jsem tam tedy spolubydlící, i byla jsem na sdíleném pokoji, a pak tam jsem vlastně byla s Češkou. Další spolubydlící byly Indové, takže už od začátku jsem si trošku zvykala na úplně diametrálně odlišnou kulturu. A občas nějaká ta domluva byla trošku složitější, ale zase byla to skvělá zkušenost. Už trošku si zvykat na nějaké soužití takhle dál. A vařila jsem si tam sama, což byl zase další krok k tomu, k nějaké té vlastní samostatnosti. A pak tedy čirou náhodou vlastně tam, kde v práci, tak jsem se potkala s paní a povedlo se mi si zařídit pobyt u hostitelské rodiny, kde bydlím teď. A mám tady teda vlastní pokoj. A je to tedy dál od centra a do školy teďka musím dojíždět, ale zase v čem je to naprosto zarocenitelné je, že mám tady vlastně kontakt s těmi rodilými Iry. Dokonce mi tady i vaří, takže právě ochutnávám přímo od Irů irská jídla. A za mě, já jsem s tímhle ubytováním naprosto spokojená a kdybych se takováhle příležitost naskytla, tak můžu všem doporučit.
A takže vlastně ten sdílný byt na tom sdílném pokoji, ten pak vycházel přibližně na nějakých 650 euro. Té hostitelské rodiny je to teda za těch 800 euro, ale už je to tady můj vlastní pokoj a je tam v té ceně už to spoustu zahrnuto, takže tady o nic dalšího pak nemusím starat. Tak, tady pak jenom na ukázku. Tohle vlastně byl park asi 5 minut od toho mého původního ubytování, takže i tady v centru těch parků je spoustu, jako je tu spoustu míst, kam si dejít sednout, zrelaxovat, a kde ani skoro není poznat, že je člověk v centru města. A takhle to pak vypadá na tom ubytování, kde jsem teď, což je tedy čtvrť Sandyford na jihu města. Tak, ale teď tedy práci, takže hnedka teda pár dní po příletu, tak jsem měla domluvený pohovor s manažerem v restauraci. Předtím jsem tady neměla úplně s prací v restauraci zkušenost. Bylo to vlastně hlavně na základě angličtiny, kdy řekli, že to tedy se mnou zkusí, takže si mě pozvali na zkušební směnu. Tam všechno dopadlo v pořádku, líbila jsem se jim tam, takže si mě tam rozhodli, že si mě tam nechají. Pak zaučování, tam se různě se to tam střídalo, každý mi ukázal něco, kdo byl zrovna na směně. A musím říct, že nakonec jsem tam byla téměř rok a i na konci toho roku jsem zjistila, že pořád je tam toho spoustu, co se dá naučit. Ale co třeba bylo super, když bylo opravdu hodně lidí, tak si mě třeba pozvali za bar, takže jsem si tam vyzkoušela i spoustu dalších různé aspekty těch dalších pozic. A v týmu, tak Irové, tak u nás byli spíš menšinou a spolupracovala jsem tam například s lidmi z Polska, měli jsme tam Rumunce, hodně lidí z Jižní Ameriky, ty jsou naprosto skvělí, s těma mám jenom tu nejlepší zkušenost. A celkově ten tým, to byli úžasní lidé a do dneška vlastně jsme spolu v kontaktu a vždycky je tam znovu ráda vidím. Pak vlastně jako číšnice, tak jsem tam začínala na minimální mzdě s tím, že pak vlastně po půl roce tak si se mnou manažer sednul a nabídl mi nějaký postup, což tedy souviselo i se zvýšením platu. Takže i takováhle možnost na pozice servírky, číšnice, tak je tady možná, což jako vidím jako velké plus. A co můžu tedy říct, což bylo jako taky skvělá souhra náhod, ta naše restaurace byla vlastně trošku dál od centra, takže jsme tam měli jako zákazníky především štamgasty a zase možnost vlastně popovídat si s těmi rodilými Iry. Byla to obrovská výhoda, protože pak už jsme se tam i znali jménem a mohli jsme si tam, nebo oni vždycky se mě ptali, jak to vypadá u mě. Já jsem pak znala i děti, vnoučata, takže to bylo úplně perfektní. Maruško, můžeš možná říct, kolik byla ta minimálka a kolik jsi potom vydělávala? Jo, tam vlastně, když jsem poprvé přijela, tak byla minimální mzda 10,50. Teďka v lednu tak se zvyšovala na 12,70. Vlastně po tom povýšení, to bylo ještě loni, tak jsem měla 13 euro. Takže vlastně normálně během prázdnin, tak jsem mívala 40 hodin minimálně na ten full time. Tam to vycházelo na nějakých no, 400, 450, 500 euro týdně. A dost často byly pak i přesčasy, plus se může počítat i z dýšky. Tady v Irsku dávají poměrně pěkná dýška, takže když byla nějaká větší akce, tak si šlo třeba za večer odnést ty 70 euro, což je samozřejmě vždycky k dobru. Super, takže jsi dokázala vlastně přijít minimálně na 2000 třeba euro měsíčně, který potom, že ubytování tě stálo teda kolem dejme tomu, ze začátku 700, 750, možná i s těma energiema, takže prostě z 1300 euro
minimálně k tomu navíc, který jsi mohla odkládat, nebo prostě nějakým způsobem užít, to je super. OK, Přesně, pokračuj. tam, jo, tam vlastně dýška, tak jsem si úplně odkládala na stranu, na ty jsem nešahala vůbec a to, z té výplaty jsem pak platila zbytek, takže vlastně do dneška tak mám pořád vlastně ta dýška nechávám stranou a pořád tam jsou, takže to vidím jako obrovskou výhodu. Tady je třeba právě u té práce někde v restauraci, kde ta možnost je. Tak, tady je pak tady fotka z jedné z našich, z jednoho z našich firemních večírků. Tady je pak pro představu, jak vypadala naše restaurace. Měli jsme tam obrovskou obrazovku, takže skvělé prosledování zápasů. Tam byla neskutečná atmosféra, občas to tedy trošku stěžovalo práci, ale když Irsko vyhrávalo, bylo to slyšet. A pak třeba jsme tam mívali různé akce, například na ochutnávání whisky a tak, takže trošku i něco z jiného soudku. A pak zase na obrovská výhoda, když se spřátelíte s lidmi z kuchyně a můžou pak jídla během přestávek vypadat třeba takhle. Což pak bylo zakončeno, když mi na poslední směně šéf kuchař dovolil objednat si cokoliv z menu. Takže doporučuji opravdu udržovat dobré vztahy na všech úrovních restaurace. Tak, ale teď už teda ke studiu. Tam vlastně já jsem výsledky věděla, znala, nebo věděla právě až na začátku září. Nakonec, ale když tedy přišli, a zjistila jsem, že mě přijali na tu moji první univerzitu i na ten obor, co jsem měla na prvním místě. Takže pak v rámci září tak jsem mohla začít studovat obor Ancient History and Archaeology a Middle East and Islamic and Jewish Civilizations, což je trošku taky z jiného soudku, dá se říct. Není to úplně obvyklý obor, co to sem lidi chodí studovat. Je to teda joint honors obor, takže vlastně má, oba ty obory jsou na stejné úrovni, nemám vlastně minor major. Tak, takže tedy teď v tuhle chvíli jsem ve druhém ročníku, takže teď jsem si vlastně i mohla vybírat nějaké obory. V tom prvním, tak jsem ty obory měla, nebo ne, obory, předměty jsem měla předvybrané. A nebylo jich tedy tolik, ty dny tady byly opravdu krátké, za den jsem měla maximálně třeba 3 přednášky, pak nějaké předměty jsou doplněné o semináře, tutoriály, kde už je to pak zaměřené víc na nějakou diskuzi mezi studenty. A hodnocené to tady víceméně, alespoň ten můj obor, je z největší části skrz celý ten rok, takže psaní esejí, různých case studies, reportů a tak. Takže proto tam nechávají tolik volného času, aby byl prostor na nějaký ten vlastní výzkum. A teď vlastně v tom druhém ročníku, tak jsem si ty předměty mohla vybírat, takže jsem měla nějaké přímo určené pro ty svoje obory. A potom ty open modules, to jsou vlastně nějaké předměty, které jsou podobné tomu mému oboru, ale úplně bych se k ním normálně nedostala, takže pak jsou nabízené takhle. A pak ty electives, to jsou vlastně obory nebo předměty, které jsou otevřené pro celou Trinity. Takže tam ten jeden, který právě teď studuji, tak mám tam studenta, který se zabývá anglickou literaturou, mám tam studenta fyziky, mám tam nějakého IT studenta, takže zase je to zajímavé z toho hlediska a propojení nějakých těch různých pohledů na věc. A pak vlastně a samozřejmě, jak už bylo zmíněno, je tady toho spoustu, co jde dělat i mimo třídu. A takže máme tu různé societies. Letos tak jsem například v Archaeological Society, Juggling and Circus Society, Eastern European Society. A ty pak zařizují různé akce, pub quizy, a třeba nějaké guest lectures a tak dále. Takže
zase poznáte jiné lidi z jiných ročníků a je to skvělé tady na budování nějaké komunity. Pak zase s tím se tady dost žije, tak jsou sportovní kluby. Tady na Trenty máme třeba i takové zajímavější, například sportovní střelbu, šerma, jezdectví. Samozřejmě tady najít i nějaké ty normálnější, například fotbal, rugby, plavání, máme tu lezeckou stěnu a takovéhle. A pak tedy součástí kampusu máme tady také studentský bar, kde taky probíhají různé akce, hlavně třeba na začátku roku na seznámení. A co tedy já jako člověk, kterého neskutečně zajímá historie, na co velmi oceňuji, tak tady máme starou knihovnu, která je tady velkou turistickou atrakcí, takže kampus je v podstatě pořád plný turistů, a která pak vevnitř vypadá takhle a do které máme vlastně vstup zdarma. Takže už jsem tam byla asi 8krát, stále tam tedy chodím ráda současně. Tam máme třeba i Book of Kells, velmi starý rukopis, nádherně ilustrovaný. A tak, tady možná, to jsem teď neměla součást prezentace, ale co jsem chtěla dodat, taky tedy budu mít teďka ve třetím ročníku možnost vyjet na Erasmus, takže ve druhém semestru tak mě čeká Istanbul, takže i třeba takováhle destinace je možná. A pak vlastně takhle je to asi ode mě všechno. A tak možná, Maruško, jestli teda ještě ještě. Zmíníš vlastně, jakým způsobem ty funguješ teďka ještě v rámci Čekasu, protože ta tvoje práce v restauraci není jediná, kterou vlastně zastáváš. A jakým si bys nás mohla zmínit, co tedy, jaké je to vlastně tvoje funkce a pozice v rámci toho pracovního programu teďka? Jasně, jasně. Tak v podstatě, když se tedy zaregistrujete do toho pracovního programu, tak já jsem tady takový druhý člověk, se kterým jste v kontaktu. A jak už zmiňoval Tomáš, mám tady s vámi ten nezávazný hovor, kde s vámi vyřeším životopis, jaké máte zkušenosti a celkově vaše představy tady o té práci, o tom, jak byste chtěli, aby ten program probíhal. Potom tedy, když se rozhodnete do programu vstoupit, tak vám mám pro vás různé informační e-maily, pomáhám vám s tím, co je tady ještě před odjezdem potřeba zařídit a řeším s vámi tedy vhodné ubytování, vlastně se kterým se pak odvíjí, od kterého se pak odvíjí datum příletu. A pokud je to možné, pokud mi to přednášky dovolují, tak pomáhám lidi vyzvedávat z letiště. Takže nějaké ta první zorientování se posadím vám na autobus, dám vám instrukce, jak dojet na ubytování. A pak tedy jsem v kontaktu se zaměstnavateli, pomáhám zařizovat pohovory. A pak v podstatě v průběhu toho vašeho pobytu tady, tak kdykoliv se naskytne nějaký problém, tak se vám snažím pomoci vyřešit. Buď už s tím nějakou zkušenost mám, takže pak to zvládnu rovnou. Pokud ne, tak si udělám pak čas a ty informace se vám snažím najít. Perfektní. Jak děkuju, Maruško, moc. Máš ještě něco dalšího ve své prezentaci? Nebo už dáme slovo Filipovi? Takhle je to všechno, takže super. Ukončuji. Jo, super. Já se tady teda taky zapnu jenom. Bezva, vidíme tě. Jo, vidíte, slyšíte, všechno v pohodě. Zatím ještě prezentaci, ne? Super, ale ještě o, dokonce už vidíme i Tomáše. Tomáš se odkryl. Tak, vidíte, super, všechno v pohodě. Jo, jo. Bomba. Ano. Tak jo, tak já jsem Filip teda a tuhle cestou takovouhle kratonkou prezentací bych se s vámi chtěl taky podělit vlastně o tu mojí cestu, o tu mojí Irish experience, jak jsem se sem vlastně dostal a co tady vůbec dělám. Jako první se teda budu zmiňovat o tom, jak jsem se do Irska dostal, zahrnu tam taky jako proces těch přihlášek, jak to probíhalo, řešení ubytování, vlastně moje začátky tady, řekněme, jako co jsem tady
po příjezdu dělal, než mi začal semestr. Potom se zmíním, proč zrovna Irsko, protože těch zemí na vycestování přece jenom je obrovská škála. Potom se zmíním o škole, kde studuju, budu říkat, co studuju, kde studuju, jaký jsou rozdíly mezi českým a irským školstvím z mýho pohledu, výhody toho studování tady, případné nevýhody. Potom se zmíním o práci, kde pracuju, budu říkat, kolik si vydělám, s kým pracuju, výhody, zase nevýhody. A nakonec asi můj nejoblíbenější čas je zábava a volný čas cestování a všechno s tím spojený. Takže jak jsem se do Irska vlastně vůbec dostal? První taková vážnější zmínka o tom, že bych chtěl vycestovat do zahraničí, byla někdy v prosinci roku 22. Předtím to bylo takový, jako že jsem o tom strašně sněl, ale nikdy jsem jako nevěřil, že je to prostě real. Spíš jsem to měl jako zafixovaný, že je to až moc jako takový nedostupný, že je to prostě jenom pro ty nejlepší, ale na konci toho roku 22 prostě jako jsem o tom začal reálně využívat, přemýšlet, že bych jako fakt chtěl prostě z té České republiky vycestovat, zažít něco nového, naučit se trošku samostatnosti a prostě krátka zkusit jako něco jiného. Jako no. V roce 23 v lednu jsem si vlastně už spojil s Čekasem, konkrétně teda první hovor jsem měl s Tomášem a říkal jsem mu vlastně, v jaký jsem pozici. A prvně jsem chtěl vlastně vyjet do zahraničí jenom na jazykový kurz, abych si prostě přes prázdniny zdokonalil angličtinu. A měl jsem prostě sugerovaný to, že v září nastoupím klasicky na českou školu. Byl jsem dokonce i přijatý na tři školy v Praze. Ale první zmínka, jako první taková možnost o cestování byl jako jazykový kurz. A potom jsme s Tomášem měli takovou deep conversation a byl tam nápad, jako že bych prostě jel do zahraničí na prázdniny pracovat. Projel bych celý Irsko třeba, vycestoval bych prostě do zahraničí, pracoval bych jako v Irsku, čím bych si zdokonalil tu angličtinu. Vyzkoušel bych prostě práci v kolektivu jiným a takhle. A nakonec to skončilo variantou, že bych v Irsku mohl i studovat. Jelikož jsem vlastně v roce 23 maturoval, teď jsem v prvním ročníku tady na vysoký, tak to byla, dejme tomu, naprosto ideální příležitost vlastně začít jakoby novou kapitolu života, řekněme, začít prostě studium jako na vysoký zahraničí. A tímhle s tím bych chtěl Tomášovi fakt jako poděkovat, protože je to úplně úžasný a jsem za to strašně vděčný, že jsem jako, řekněme, vystoupil z té komfortní zóny a šel jsem do něčeho vlastně úplně cizího a fakt jako jsem takhle zpětně strašně hrozně rád, že jsem to jako do toho šel. A co se týče přihlášek na školu, tak ty jsem začal řešit se Savčou právě už někdy v lednu roku 2023 a ubytování a práci a tohle co, tak to bylo to potom až následovalo, to jsem řešil někdy v únoru. Jak Sabče říkala, s ubytováním je to tady fakt jako pain, protože je to prostě tady opravdu drahý, jako opravdu nedostupný, protože jsem tady v Dublinu, takže je to fakt jako v tom jako měla obrovskou pravdu. Potom v květnu teda 23 jsem maturoval a 19. června 23 jsem odjížděl už do Dublinu, jako, takže to zmiňuji z toho důvodu, že byl to docela takové jako taková pressure. Měl jsem tam vlastně měsíc po maturitě, jsem jako už letěl pryč. Takže ještě předtím vlastně, než jsem maturoval, tak jsem už měl koupený letenky, měl jsem tady všechno zařízený. Takže to byl docela jako nátlak, ale v dobrém slova smyslu, jako dalo mi to určitě opravdu jako obrovskou motivaci a nutilo mě to vlastně dát do toho úplně všechno a opravdu jako se na to připravit, abych jako mohl v klidu odletět a v září tady jako nastoupit na školu a netrápit se jako s žádnýma opravkama a tak jako no.
A v tom červnu, co jsem vlastně přiletěl, tak ten se nechal ve znamení work and travel, jako ten červen, červenec a srpen a půlku září ještě jsem tady jako pracoval jenom, cestoval jsem po Irsku, byl jsem v zahraničí, byl jsem v UK, v Česku jsem byl taky jako znova, takže opravdu procestoval jsem téměř jako celý Irsko. Na konci jako mám k té zábavě a travel jako spousta obrázků, takže k tomu se ještě vrátím. A semestr nám vlastně začal až 16. septembra, takže opravdu jako já jsem se vlastně to, kam mě přijali na tu školu, dozvěděl poslední den, poslední jako 30. augusta Srpna. a 16. septembra nám vlastně začínal semestr, takže to bylo docela jako taková hurá akce, bylo to fakt zajímavý, ale je to prostě, je to tak, jako nic s tím neuděláte, no. Tady jsem si jako napsal pár bodů, proč jsem si zrovna vybral Irsko. Jak jsem říkal jako na začátku, tak z těch možností je opravdu spousta. Za prvý jsem chtěl, já jsem původně chtěl jako do UK, do Londýna, protože byl jsem tam snad pětkrát jako a to je jako opravdu moje srdcovka, strašně jsem tam chtěl, ale po tom Brexitu je téměř nemožné se tam jako dostat. Co jsem koukal, tak to školní je tam opravdu jako úplně nesmysl, jako z mýho pohledu, jako jo, opravdu ty částky jsou v porovnání s Irskem úplně jako neuvěřitelný až. Takže z toho důvodu to vlastně, řekněme, odpadlo, jako a už jsem jako nad tím jako nadále nepřemýšlel, no. Je to vlastně, Irsko je vlastně jedna z mála English speaking jako countries v Evropě. Nepočítaje Maltu, jako, takže jako, to byla další volba jako pro Česko. Další bod je, že je to v Evropské unii, takže pro příjezd sem nepotřebujete žádný víza, žádný povolení, nic, žádný takovýhle prostě blbosti, který bych potřeboval jako mimo Evropu, kdybych chtěl letět třeba do Ameriky nebo do Austrálie nebo prostě do nějakých, prostě do zámoří. Takže je to tady jako doma, nemusím se vůbec stresovat, že mi vyprší víza, nic takového, takže to je obrovská výhoda. Jako. Další bod jsou určitě ty granty, které tady poskytuje irská vláda. Já tedy nestuduju tady zadarmo, mám to za těch 1500 euro, ale stejně v porovnání s nějakýma soukromýma českýma školama si myslím, že je to levnější, je to 1500 euro teda na 2 semestry, není to na semestr, je to na 2 semestry, takže na celý akademický rok. Takže tady ty poměry, jako to je prostě, řekněme, zadanou, jako, že je to fakt jako jenom contribution fee, že to jako opravdu není jako nic strašného. No. Obrovský point jako jsou lidi, Irové a jejich jako mindset, mentalita a prostě to, jak tady jako žijou. To je opravdu jako pro mě jedna z věcí, jako která se mi tady neuvěřitelně líbí. A kterou tady strašně jako cením. K tomu bych řekl jako krátkou storku, co se mi jako nedávno stala. Asi o půlnoci nebo prostě v 1 ráno jsem končil v práci. Šel jsem domů pěšky a potkal jsem paní, která venčila psa a dali jsme se do řeči, jako kecali jsme spolu asi půl hodiny, vyprávěli jsme si o životě, ptal se mě, odkud jsem, jako a bylo to úplně tohle, co by se mi asi v Česku jako nestalo, no. Nebo mně se to jako v Česku nestalo tohleto, ale jo, a to je tady úplně normální. A potom třeba ty small talky, jako co tady lidi mezi sebou mají, já to naprosto miluju, jako prostě takový ty jako prohození pár slov, jako, ale dodá mi to vždycky úplně jako energii, úplně mi to zlepší náladu a jsem za to jako taky strašně rád, no. Další point jsou samozřejmě peníze, jako já jako student tady vydělám si samozřejmě něco, dokážu si to tady ufinancovat úplně všechno sám, ale kdyby se někdo jel na full time, tak samozřejmě těch peněz si tady udělal jako mnohem víc. A poslední point je, že je to kousek domů samozřejmě. Byl jsem v Praze asi 3x už, jako ta letenka nestojí prostě moc, takže kdykoliv, kde mám čas, jako, tak se vrátím domů za rodinou a kde bych byl právě v tom zámoří, jak jsem zmiňoval, tak by to jako úplně nešlo. Teďko bych teda rád něco řekl k té škole, kde jsem. Studuju teda na TU Dublin, což je zkrátka pro Technological University Dublin. Je to teda první technologická univerzita, nevím jestli v Irsku nebo v Dublinu.
ale je to vlastně obrovská síť jako kampusů. Tady jenom tady v Dublinu je 5 kampusů, dva z těch kampusů jsou spíš na periferii města a ty zbylí 3 jsou, dejme tomu, jako v centru, řekněme. Jak tady můžete vidět, tak jako ta diverzita jako těch studentů tak je jako obrovská. Máme tam 140 národností z celého světa. Takže je to docela paradox, jako v naší třídě jsem jediný cizinec, jako jinak tam jsou samý Irové, ale to jako chodím na po chodbách, jako tak tam jsou prostě, je tam mraky Indů, Arabů, jsou tam samozřejmě z UK jako studenti. Je to fakt jako prostě, je tam všechno, jako Poláci tam jsou, jako Rumuni, takže je to jako hodně, je to hodně diverse, no. Teď se teda přesunu, jo, už mi to jde. Tady na levé straně to je teda vstup do našeho kampusu, jak je to v centru, tak to nejsou takový ty obrovský univerzitní otevřený kampusy, který možná můžete znát. V tom centru to je fakt jako takový nahňácený, takže ten kampus jako sám o sobě je obrovský, ale nemáme tam třeba jako má Maruška na Trinity, takový ty zahrady a venkovní posezení a tohleto. Takže jako já to nevnímám jako nevýhodu, mě je to docela jako to, ale anyway. Chtěl jsem se zmínit o těch vlastně přednáškových místnostech nebo o tom, jak vlastně ta výuka probíhá. Filipe, Většina jestli tě lidí tam má prostě můžu jako. přerušit, já se moc omlouvám, už se nám to trošku celé prodlužuje, víc než jsme počítali. Já se tě můžu poprosit, jestli bys to Jo, dokázal teďka tak já to nějak urychlím. vzít hopem, aby jsme ještě Jo, mohli mít prostor dobře. protože já ještě musím říct jakoby Jo, jasně. finál a dát prostor pro dotazy a taky si myslíš, že bys to malinko zrychlil Tak a dostal se k tomu já tam zařadím dvojku, nejdůležitějšímu. určitě, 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 Děkuju. jo. Takže tady mám prostě pár věcí, pár fotek jako z kampusu. Je to prostě tady pár fotek, jako z toho mám tykon, na dalším slajdu teda mám, co se týče práce, pracuji teda v centru v hotelu, tady mám zase pár fotek z práce, dělám tam číšníka a tady jsem vypíchnul jako pár věcí, které se fakt jako na té práci cením. Máme tam skvělý tým, zase mezinárodní prostředí, jako je tam spousta prostě lidí z různých kultur světa. Samozřejmě jako máme tam jídlo zdarma, což je obrovský part pro mě, nemusím platit jako na jídle ušetřím spousta peněz, což je jako obrovská výhoda. Dokážu mi taky vyhovět v tom, že jsem vlastně student, takže si můžu ty hodiny přizpůsobit vlastně jak chce, jako pracuju teda většinou přes noc, protože mám po školu pondělí až pátek a jindy vlastně pracovat nemůžu. A i když jsem jako student a nemůžu pracovat na full time, tak dokážu vydělat nějakých těch 1300 až 1500 euro jako za měsíc, takže v pohodě tady zaplatím nájem a vyjdu jako bez větších problémů, no. A teď se teda přesouvám už na ten můj free time, jako co děláme mimo školu. Opravdu jako snažím se co nejvíc testovat za tu dobu, co jsem tady byl. Co jsem tady jako, tak jsem byl dvakrát v Londýně, byl jsem v Edinburghu, byl jsem v Liverpoolu. Ty letenky tady do UK z Dublinu stojí opravdu jako jsou za hubičku. Ta jednosměrná letenka do Londýna nebo do Edinburghu vyjde na nějakých 12 euro, takže to je opravdu jako levnější než autobusem jako na západní pobřeží Irska. Takže tady mám jako pár fotek z mých cest. Tady jsem byl v Bray, což je vlastně jižní část toho Dublinu, takže kousek tady jako za městem, jsou tam nádherný pláže, jako nádherná příroda, takže to určitě taky stojí za to. Tady mám pár fotek z toho Edinburghu, z Liverpoolu. Minulej týden jsme taky navštívili tady takovou rugby meč jako s kamarádem. Tady mám fotku napravo nahoře, když byl odliv zrovna jako. Takže opravdu jako nudit se tady nebudete, no. Je tady spousta toho, jako co můžete vidět. Byli jsme i v Belfastu, v severním Irsku, v Galway. Takže jako jak říkám, nudit se tady opravdu nebudete. Ještě jsem chtěl říct, ty kvílecí fotce nalevo nahoře, to se může zdát, že z nějaký exotický destinace úplně, ale ne, není, je to tady 30 minut autobusem jako na Howth, což je takový poloostrov, takže ta příroda je tady opravdu nádherná jako, a určitě jako cestovat, cestovat, cestovat. A na posledním slajdu samozřejmě tady mám Prahu jako
Určitě si se tam domů rád prostě vracím. Nechal jsem si sem přivízt i kolo, takže to je prostě bez kola bych byl tady úplně nahranej. Jezdím tady do práce, do školy, všude na kole. Takže to se taky určitě jako vyplatí si tady pořídit kolo. A tak no. Takže tohle Te... je ode mě všechno. Musel jsem to trošku zrychlit, Já ale ti moc doufám, že děkuju. se líbilo. Děkuji za pozornost a omlouvám se, že jsem to takhle Ne, to není vůbec tvoje chyba, natáhnul. ale Filipe, ještě já možná doplním, Filip vlastně Jo, určitě. neřekl, co studuje, tak já prásknu, že studuješ marketing, jestli to říkám správně. Jo, to se, já jak jsem to potřeboval zrychlit, jak jsem na to úplně zapomněl. No. Studuju teda marketing prvním rokem a strašně mě to baví, jsem jako opravdu jako nadšenej. Já jsem teda studoval v obchodku na střední a měl jsem tam i marketing i management, takže jsem, řekněme, jako zůstal v oboru. Ale ten přístup jako fakt jako je jiný než v Česku, je to víc kladený jako na ten, jak jsi říkala, vlastně ty, na ty soft skills, na to kritické myšlení, práce v týmu, takže ty rozdíly jako tam opravdu jsou a je to prostě úplně něco jiného. S profesorami si jako máme opravdu jako přátelský vztah, jako říkáme si jménem, prostě tykáme si, po hodině se sejdeme, bavíme se prostě jako, co jsme dělali jako po škole jako a je to fakt úplně něco jiného, ale jako je to mnohem jako takový, že se cítím, jako kdyby se bavil s kamarádem a ne s Bohem, jako no. Tak, s polobohem, ano. Já ti, Filipe, hrozně moc děkuju. Já se teda vrátím do své prezentace, abych vám to nějakým způsobem zakončila, ukončila a řekneme si vlastně, jakým způsobem teda funguje to poradenství v rámci tohoto programu. Já se tam dostanu teďka. Takže co všechno, vlastně ten program Work and Study Ireland, pokud byste se ho chtěli zúčastnit, a co obsahuje. Jo, já to teďka řeknu a potom samozřejmě dám prostor pro otázky, no, jste si nemysleli, že vás odbydeme, tak samozřejmě potom se budete ještě moc ptát. Tak, v rámci teda Work and Study Ireland, vybíráme vám obory s ohledem teda na to, z jaké školy jste, jestli jste z gymnázia, ze střední odborné, co chcete studovat v tom Irsku, jakým způsobem se chcete vzdělávat. Připravujeme všechny dokumenty k tomu, které jsou prostě potřeba k tomu přijetí. Máte od nás šablony, například vysvědčení, už neplatíte žádného prostě překladatele, nic takového. Všechno máte od nás zajištěné. Podáme s váma přihlášky, budeme za vás komunikovat s univerzitami, pokud bude nějaký special case nebo bude potřeba prostě něco jinak. Vyřizujeme s váma ten grant, abyste mohli studovat zdarma nebo za těch výhodnějších prostě podmínek. Máme pro vás předletovku, to znamená, dáváme vám takový manuál pro to, jakým způsobem zvládnout ten přesun do Irska, co všechno je potřeba zařídit, připravit, jakým způsobem se řeší doktor, pojištění, status studenta, uznání studenta v České republice a podobně. Součástí samozřejmě toho programu je i tedy zajištěné ubytování, to jsme si říkali, zprostředkování práce na místě. Tu nabídku těch pracovních pozic, když tak naleznete na webu CZECAS v sekci práce v Irsku, abyste se podívali, jaké nejčastější pozice tam nabízíme a vlastně jaké je na nich i odměna. A pak vám asistujeme po celý první rok studia. My jako studium asistujeme jeden rok, myslím, že práce asistuje 6 měsíců, nicméně prostě máte vždycky na koho se obrátit, když by něco prostě bylo špatně, něco jste potřebovali vědět a samozřejmě ono, spousta věcí se dá řešit, až když tam jste, jo, to znamená třeba ten grant na to studium zdarma se vlastně vyřizuje až po vašem příjezdu do Irska, dřív to nejde, takže jsme s váma v kontaktu prostě minimálně ještě dalšího 4. roku velmi intenzivně. Tak, co se týče ceny, tak čistě program studium v Irsku stojí 14 900. Čistě program práce v Irsku stojí 18 375, pokud zkombinujeme eurový poplatek programový a registrační korunový. Dohromady ta hodnota toho programu je 33 275 korun. Vy ho v tom balíčku, ale work and study, máte místo tady té ceny za 24 900. To je ta výhoda, když to máte dohromady. Já vím, že tady dneska je spousta z vás, kteří už máte koupený studium v Irsku, ty už jste se mnou na programu. Tím pádem, pokud byste chtěli do toho ještě dodat tu práci, tak samozřejmě jenom doplatíte ten zbytek. Jo? Není to, že byste to museli si kupovat znova. Tak, co se bude dít dál? Vy všichni dostanete ještě ode mě e-mail, buď dneska večer nebo zítra, kde budou links na různý
užiteční stránky, link na registraci na pracovního programu, ještě info k přesně ten podrobný ceník dostanete. A vy máte možnost buď se teda zúčastnit Work and Study Ireland, anebo čistě možná studium v Irsku samostatně, možná vás zajímá fakt jenom v tuto chvíli jenom to studium. V takovém případě si dáte nezávaznou konzultaci online se mnou na 20-30 minut, vybereme obory, probereme vaše otázky, pak pokud chcete teda přidat i tu práci, budete mít call s Tomášem a pohovor s Maruškou, zaplatíte programový poplatek a jste v programu, to znamená, začínáme pracovat na těch vašich přihláškách a v podstatě jdete tou cestou i toho pracovního programu, kde se připravujete potom na ten odjezd v létě. Pokud by vás, aha, pardon, mě to prohodilo, pokud by vás zajímala čistě práce v Irsku samostatně, zatím třeba neuvažujete o studiu, pak uděláte nezávaznou registraci na stránkách CzechGasu sekci práce v Irsku, na to dostanete link ode mě ještě, budete mít kol s Tomášem, pohovor s Maruškou, zaplatíte poplatek a jste v programu. No. Takže tohle je ta cesta, kterou se můžete vydat dál. A teďka máme prostor konečně pro vaše otázky, takže já tímto otvírám Q&A, kam můžete psát, případně do chatu, pokud chcete. A taky ještě vám dovolím, když tady někde najdu, tak bych vám mohla dovolit mluvení. Akorát to teď zrovna nevidím nikde, ale než to najdu, tak se mě... Tak se nás můžete ptát v Q&A nebo v chatu. A na cokoliv, co vás bude zajímat, můžete se ptát přímo mě, můžete se ptát Marušky, můžete se ptát Filipa, na cokoliv, co by vás zajímalo k tomu programu. Když se nebudete ptát vy, tak se budu ptát Filipa a Marušky já. Já tady stále hledám to, jakým způsobem bych vám dovolila to mluvení a prostě to tady nevidím, nevím proč. Tak, už nám tady skočí nějaké dotazy, takže je možné se doptat později e-mailem, ta seterka určitě ano. E-mail na studium je studium@czechas.cz, e-mail na práci je jobs@czechas.cz. Jaká je potřeba znalost angličtiny na program Work and Study Ireland? Tak Kristýno, pokud byste chtěla vlastně studovat, nebo studovat a zároveň pracovat, jo, tak musíte mít do Irska, stačí buď to maturita za jedničku nebo za dvojku, pokud nemáte maturitu, tak nějaká vyšší B2 doložená certifikátem. A pokud byste čistě chtěla práci v Irsku, tak je to komunikativní znalost, kterou ověří Maruška. Denisa se ptá, při zaplacení vašeho programu se poté při nalezení ubytování platí i depozit k nájmu při úbytku či ne. A to záleží, předpokládám, na tom, jak teda budete bydlet, ale myslím si, že převážná většina ten depozit platí. Tome, možná mě doplň. Myslím si, že ano, převážná většina lidí platí depozit. A to mě může klidně doplnit i Maruška, ale myslím si, že to tak opravdu je, že to... drtivá většina lidí bude platit ty depozity. Jo, tam vlastně v Dublinu tak se platí všichni. A tam to bývá právě ve výši toho jednoho měsíčního nájmu. Ano. Pak na venkově tak je to symbolicky taky, ale vzhledem k tomu, že tam je to ubytování od těch zaměstnavatelů, tak to bývá, nevím, 100-200 euro. Nebývá to víc. Super. Díky moc. Denisa píše, že děkuje. A já jsem stále nenašla tu možnost, jak vám povolím to mluvení. Musíte pořád psát do chatu. Na do Q&A. Je program Work and Study Ireland, asi myslíte, Lucko, věkově omezen? Tak ze strany studia určitě není. A myslím, že ze strany práce taky asi nebude, že? Musí vám být alespoň 18 let, abyste tam mohli podepsat klasickou pracovní smlouvu. Nicméně zase z druhého úhlu pohledu horní ohraničení ten program nemá. V
v rámci věku. Měli jsme tam lidi blížící se věkem 60 letům a myslím, že tam byli velice spokojení. Ale průměr je nějakých 25 až 35 let, řekl bych, mezi účastníkama věkovej. Jasně. Terka se ptá, chtěla jsem se zeptat, jak to je s ubytováním, když chci udělat přihlášku na to čekání, musím za to zaplatit. Tak to jsem teď asi úplně nevím, co tím myslíte, Terko. Přihlášku na čekání. Jestli mi to možná vysvětlíte. Jo, já už jsem vám dovolil, už jsem našla tu funkci. Takže kde si to chcete třeba vysvětlit ústně, tak prosím, klidně už můžete zvednout ruku a já vám dovolím mluvit. Tak mezi tím přišel jiný dotaz. Donde Denisy, jaké jsou omezení při výběru oborů skrz to, z jaké střední má maturitu? V Nizozemí například na určité universities bez maturity z gymnázia neberou. Jak je to v Irsku? Dobrý dotaz, Deniso, v Irsku je to podobné. A nicméně není to tak, že byste prostě nemohla na určité universities, ale nemůžete na určité obory. Jo, v Irsku, já jsem to nechtěla tady zabíhávat do detailu, ale v Irsku máme level 7 a level 8. Vy jakožto třeba bez gymnázia můžete jenom na level 7 obory. A z gymnázie můžete jak na level 7, tak na level 8. Co na levelu 7 prostě není, tak jsou některé social sciences, některé humanities, ale jako spousta tam toho je taky. Jo, takže myslím si, že to se to dá s tím, dá se s tím trošku popracovat, tak, když to tak řeknu. Dá se najít. Tak, Cyril, mám zájem čistě o práci. Nové zkušenosti, zlepšení se v angličtině, protože má angličtina stále papundeklová. Mám v Irsku větší šanci. Já nevím, co je papundeklová angličtina, Teď jsem se chtěl zeptat, co to vlastně znamená. ale možná Maruško, jestli bys přiblížila, ta komunikativní znalost angličtiny je, B2. nebo to máš, B2, musíte mít Jo, prostě B2 bych B2. řekl, že je nějaký obecný předpoklad, i když samozřejmě ti zaměstnavatelé nepředepisují nějakou úroveň, které musíte dosáhnout. Při těch pohovorech s Maruškou určitě je to kus od kusu, dá se říci. Někdo se nebojí mluvit, i přesto, že má slabší slovní zásobu, tak se na závěr domluví. Někdo třeba rozumí, kouká se na filmy v angličtině, nepotřebuje titulky, ale pak má problém se třeba, teď to řeknu lidově, vymáčknout. Takže tohle úplně nějakou jako šablonu nemá. Každopádně je to práce v gastru a ve službách. Dá se říci, že na většině těch pozic jste vystaveni dennodennímu kontaktu se zákazníkama toho zaměstnavatele a musíte se s nima domluvit. Ale samozřejmě ty lidi a takovou zpětnou vazbu my máme, protože do toho programu proudí velké množství lidí, se zlepšují v té angličtině bezprostředně po příletu za první týdny, kdy jsou hozeni do vody a jsou nuceni ten jazyk od rána do večera používat, jim tam vyšli nahoru. To potvrdí Maruška i Filip. Jo, tady ještě k tomu můžu dodat, opravdu spíš to záleží od pozice k pozici. Jsou tady pozice například v kuchyni nebo třeba úklid v hotelu, kde samozřejmě není kontakt s těmi zákazníky tolik, takže tam pak je možné, když je to třeba mezi tou B1, B2, tam už to tolik nevadí. Samozřejmě, jste pak měl zájem na nějakou tu víc komunikativnější pozici, tak si očekává, že ta angličtina bude spíš na nějaké té trošku vyšší úrovni. Díky moc. Já ještě možná připomenu Teresce, jak se ptala na to ubytování, že ještě pořád nevíme, jak to myslela. Tak jestli chcete, Terko, doplnit. Mě jenom napadlo, jestli nemyslela ty koleje, jako tu čekací dobu na koleje, to slosování. OK, loterie, jasně. Když se registrujete o místo na ubytování v loterii, tak se nic neplatí. Platíte jako ve zálohu jenom v případě, že vás vylosují. A že to místo budete si chtít podržet, než vyhlásí výsledek. Ale většinou, nebo vždycky při té registraci samotné, že máte zájem o tu kolej, tak to se nic neplatí.
Tereska píše, že to je přesně tak. Tak jo, tak jsme. Tak děkuji, Filipe, že jsi to vyluštil. Lucka se ptá, je možné v Irsku pracovat i mimo obor hospitality při znalosti angličtiny na úrovni C1, C2? Lucko, možná věřím tomu, že ano, ale vlastně Čekas víceméně mimo ten obor jakoby nenabízí ty pozice, ale pokud chcete sama se uplatnit v Irsku, tak stejně jako jinde v EU máte naprosto jako možnost aplikovat na jakýkoliv job a ta úroveň C1, C2 samozřejmě bude naprosto jako dostačující určitě. Jo, tady možná i můžu dodat, samozřejmě je tady třeba možnost sem přijet, začít na nějaké té pracovní pozici, co vám zajistíme my, a počkat si, než vám přijde to pracovní číslo, a pak vlastně už po vlastní ose hledat něco, co by vám víc vyhovovalo, protože, jak bylo zmíněno, tady v podstatě máte uzavřenou smlouvu jenom s tím zaměstnavatelem, a když vyplníte tu výpovědní lhůtu v práci, tak my vás tady pak už nějak nedržíme. Super. Tak, já mám poslední 4 minuty na vaše dotazy, pak už to budeme muset ukončit. Tak jestli ještě se někdo chcete zeptat, kohokoliv z nás na ubytování, na studium, na práci, tak využijte toho. Jinak, jak jsem slíbila, tak vám dorazí ještě e-mail s návaznými informacemi a budete mít možnost si teda domluvit call, ať už se mnou nebo s Tomem, se mnou ohledně studia, s Tomem ohledně práce. Případně pokud se ano, budete chtít doptat mailem, tak to tak je možné. Filip se ptá, jaký je přízvuk v Dublinu? Je hodně silný. Tak, Dubliners, říkejte. Tak tomu klidně zase něco řeknu já. Já, když jsem přiletěl, tak a šel jsem na ten pracovní pohovor, tak byl to pro mě obrovský šok, jako nevím, jestli to bylo jenom jako pro mě nebo pro všechny, ale já jsem si fakt, jako když jsem tam seděl prostě před tím zaměstnavatelem jim a vykládal mi, jako co by to obnášelo a takový ty klasické náležitosti, tak jsem si fakt chvilkama říkal, jestli na mě nemluví irsky, jako to je, nebo prostě japonsky, to je, nebo jsem mu prostě nerozuměl, jako. Ale teď, jak jsem tady, já jsem tady vlastně 8 měsíců, že už, tak mi to nedělá už žádný problém, je to asi jenom opravdu jako od zvyku, že ten člověk se na to fakt jako rychle zvykne, ale pro někoho, jako kdo v životě irského, my jsme jako samozřejmě angličtinu, jako irský přízvuk, jako angličtině neslyšel, tak určitě to jako bude to jako šok, to jako to asi ono. Jo, tam můžu potvrdit, ale zase, když se přihlédne k těm ostatním místům tady v Irsku, v tom Dublinu to ještě není tak hrozné, je to spíš jako člověk od člověka. Tady Dublin má vlastně v podstatě svůj vlastní specifický přízvuk. Tady zase může být spíš trošku problém s komunikací, když je to třeba s cizinci, a který mají zase ten svůj přízvuk. Takže to může být zase komplikace trošku úplně jiným směrem. Pravda, pravda. Já jsem taky vlastně největší problém měla se spolužáky z Middle East. A tam jako jsem bohužel se úplně ztrácela, vůbec jsem nevěděla, co říkají. Jako za mě jako jakýkoliv jiný přízvuk je snesitelný, ale z tamtěch krajin to je pro mě úplně jako nějaká řeč mimozemšťanů, což nemyslím nějak zle, ale prostě častokrát to právě není ani ten britský, ani ten irský přízvuk, který nám dělá problém. OK, nějaký poslední dotaz, že bychom ještě vzali jeden. Karel nám píše, že všem moc děkuje, dozvěděl jsem se vše potřebné, parádní motivace a už se těším. Tak Karle, moc děkujeme. Cyril píše, moje učitelka říká, že bude lepší, když odjedu. Budu v přítomnosti anglicky mluvících a za chvilku mi to půjde. Souhlas. Tam jako, tam se rozmluvíte vždycky nejlíp. Tak jo, jestli ještě někdo pro nás máte feedback, jak se vám tady dneska líbilo, jestli vám to něco dalo, tak budeme moc rádi za každý slovíčko, že pro nás je to premiéra vlastně, ten Work and Study jsme nikdy takhle nepromovali, nemluvili jsme o něm takto.
Vždycky to byly dva oddělené programy, takže tohle byla pro nás premiéra. Takže budeme rádi, když nám napíšete, jak se vám tady líbilo, jestli jste si z toho odnesli to, co jste očekávali, nebo jste čekali něco jiného. A s těmi, co už nemají ani dotaz, ani nám nechtějí napsat vlídné slovo, ani zlé slovo, tak se s váma loučíme. A na základě potom toho e-mailu, který vám přijde, budete moct sama pokračovat dál. Tam budete přesně mít řečeno, kam kliknout nebo co udělat, komu napsat, aby jsme se s vámi posunuli dál. Tak jo, tak já už tady počkám jenom na nějaké finální vaše komenty, ale pokud už nemáte žádný dotaz, tak popřeju krásný zbytek večera a děkuji i našim hostům, Tomášovi, Filipovi, Marušce za to, že s náma sdíleli svoje informace, své know-how, své zkušenosti, neocenitelné. A jenom jestli chcete ještě na závěr něco dodat? Moc děkujeme za krásný webinář. Taky moc děkuji za pozornost a omlouvám se, že to bylo takovou rychlejší cestou. Já se omlouvám, že jsem to musela zkrátit. Filipe, díky moc. Jo, taky. A můžu jenom dodat, za mě můžu opravdu doporučit a já ráda tady kohokoliv dalšího, ať už na Trinity nebo na jiné univerzitě uvidím. Skvělý, Maruško, díky moc. Tak nám ještě píše Jakub, že bylo to skvělé, vše potřebné jsem se dozvěděl, moc krát děkuji. Cyril se bude těšit na další komunikaci a děkuje. Terka píše, že děkuje moc, že to bylo velmi užitečné. Tak jo, tak moc vám všem děkujeme ještě jednou. Mějte se krásně, hezký večer a těším se na ty z vás, kteří se s námi vydáte dál. A mějte se krásně a buďte zdraví hlavně. A ještě vám tady píše nějaký děkuju za webinář, Terka, Lucka, děkuje za příjemné setkání. Tak jo, tak se mějte krásně a užijte si ještě jednou zbytek večera. Děkuji moc a těšíme se s váma na studium v Ahoj, práci v nastanu. Irsku. Ahoj, ahoj a díky.